Tak poważnie. Kurwa. No je ono, to je život. Žádný překvapení nás tady nečeká. Prej, žádný překvapení nás tady nečeká, bam. Tak to je život. Tak, co nás tady čeká? Tak. Co? Padají ty láhve, jo no, vypadá to. Jo no, padají z nich. Víme doslova. Lol. Lol. Tyba 183. Zatím nic moc dobrýho v těch beden. Už máme jich 12, pěkný. Tady ještě jedna bedna. A tady není nic. Tam netrefil ani jednu. Lol, ty jsi tam to sundal? OK. Proč tady to svítí? Lol. No vida? 8. Tak chceš projít nebo půjdem dál? No chceš, no to nevím, ale to nám bedne. No pak je tady badass psycho, no. Teda. Another trophy for my wall. My se sem bez tak ještě budeme vracet. To jde? Tady ještě něco. Co plný? Já to chci otevřít. WTF? Co? Co, já jsem to měl nějaký bugnutý, lol. A asi rovno do New Haven? Ne. To je pro šílenýho Erla. Sorry. Jsem se právě koukal, ty. Jej. Bullseye. Bullseye. Tady ta snipa, kámo, rozdává takový hlavy, až je ti z toho normálně ousko. Jak to, že mi tady nestojí kára, když jsem mi tady zaparkoval? No, bys chtěl asi moc. What? Back? Vidím. Trophy from my wall. Zase tenhle ten Spider Badass, ty vole. Počkat, cože? On na tebe koukala. Já jsem mu... do boku. Právě jsem... si říkal, počkat, cože? On už nežije. Dávaj pestek zpět, ty vole. Nailed it. Dobrý, tak tady prodám zase ty hovna. Víčo to roste, ty prachy jak svině. Tak tě mám 167. Okej, v pohodě, hoši. Okej. Ty jsi mě ho zabil, omg. Já jsem nevěděl, jak dlouho by ti trvalo, než by to zaustřílel. Moc dlouho ne, právě. What the fuck? Don't need a medic now. Když se strašně pomalu otáčí, je jejich nevýhoda. Critical, bitch. Lol. Ale tohle to pěkně žere náboje, tohleto zbraň. Má 100... No hovno, přes 100 nábojů zásobníků. Dobrý polet. Scrapyard. Crazy Earl Scrapyard. That alien vault crap a map you looking for? Tom stole it. He stabbed me twice. Drž píču, Erle, ty vole. Je drze jak svině. Pohodě, zase je tady ten badass, ty vole. What the fuck? What you want? Her, potřebuje žrádlo, fakt super, jako to zajímá, ty vole. Zabít kroma, část klíč vaultu. Wow? Už mám část klíč vaultu. Nikici! Takže kam to mám portnout? Kromský kanion. Nevím, jestli to půjde přímo, tyjo. My nemáme ještě všechny objevený, no. Ale můžeme jít do Rust Commons. Máme taky questík. To zrušil? Zraskomon zde hlavně. Tak, to máme kde? To máme tamhle, ok. Tady tudy ne? Na 1020, pozor, pozor, oh shit. Jsem nás viděl v tom, ty vole. Nice, dobré zaparkování. Jsem postavil celý turret, ale nemohl ven. Jsem dostal nějaký dobrý nátěr, koukám. Otevřeli ty zmrdí. Heh, lol. On ti to... Ty sebere lékárničky ten pták. Dobrý trash, no. Že to chtělo zase nějakou bombu, už dlouho nic jako nepřišlo. To jo, no. Jako neříkám, že máme špatné zbraně, ale určitě si myslím, že můžeme mít lepší. To každopádně. Ale tamhle máš lékárničku na zemi, jo? Když sebereš, tak nám to vylečí obom, jo? Takže to ne... je jedno, kdo to sebere. A tady velká bedna. Oh. Moc nic, zbraně. Jedna bedna je tady někde nahoře. Jo, tady jsou dvě bedny dokonce. Ne, do toho. Jo, jo. Tak. Zase chce na zpátek, ok. Ale... Já to je do New Haven, tam se vracet teď nebudem. Tam doprvem do toho Krom's Canyonu, aby jsme si otevřeli další lokaci. Toto auto tady zaparkovaný, to je úlet. OK. Ne, to jsi nemusel. Oh. Rast komunist. Čau, čau, Brnko. Holy shit. To je daleko. Tak let's go. A doprava, doprava, doprava. Jde špatně. Tam to nevede tam tudy, totiž. WTF? Ano, tady doleva. Tady před mostem doleva pak, jo? Až pojedeš po té cestě, tak tady doleva. A spodem. WTF? Fail? Tak asi přeskočit možná, no. OK, tak můj fail, sorry. Jsem myslel, že nás to zavede. Super, hrajeme to sledování. Děkuji. To tam nepřeskočíme, ne? Nebo myslíš, že jo? Já nevím. Davaj, mačín! Ale počkej, co je tady tudy? Fail? Počkat! Vrať se! Dobrý, tady tudy. Tím kanionem pojedem. Dobrý, v pohodě. Přesně tam jeď. To je kar, ale já jsem to koukal předtím. Ty vole, já jsem dement. Ježíši Kriste. Sorry. Moje navigační schopnosti. To dáš možná, no. Možná, opravdu možná. Okej. Okay. Nejaké? Tam je nejaký portálek, no. Ale pozor, tureta. Tam to jsou shopy, Tureta jako... Co? What the fuck? Pozdravuj kolegu, pozdravuje tě Veronika nějaká. Ahoj, ahoj, děkuji, děkuji. What the fuck? Nekoukej, co je tam. Hej, jako děláš si srandu, že prostě jen tak fucking skočí? Netrefím, tyjo. OK. I tak... To je dostřelek hovado, no. Ještě jedna tureta tam je, tam vzadu. Už ji vidím. Ale ona sem nedot... Letí to po tobě, hochu. To bylo to? To je ta tureta? Jo, jo. Nice. WTF? Neleď! Ono to je naváděný. Lol, boha. Lol, cože? Tak, to bylo náhodou dobrý. Ty kráso, tak to je dobrý polet toto. Neříkám nic. A ještě je tam jedna tureta? Ne, ne. Jo, u toho portu přímo. Už ji vidím. Level 26, no. Ne, tak já se postarám o turetu, jestli se postarají o ty borce. Protože ti to dělá problém. Ty jsi blázen, ty se necháš na sebe nagravat tyhle tu turetu. Jsi normální. Tureta skoro down. Nic, ale turetu jsem dal. Nice. Frajer. LOL. LOL. Když blíž, je to lepší. Hele, to je dost možný, ale já jsem nechtěl, aby po mně ta tureta začala střílet. Taky lempl, tvoje, co se nemí trefit. Lepší granáty. Aha, zrovna nemám žádný. What? Ona tam je ještě jedna tureta, kámo. Tak to je joke toto. Protože jsem si nevšiml ještě ty jedné turety. se vždycky schovej a nech si dobít ten štít, ne? Já furt bojuju o život, kámo. To jsem mrtvej. To mě musí... To dáš? No nedáš. Ty vole, no, teď to půjde po mně. Potřebuji dát aspoň tu turetu. OK, takže všechno šlo do háje. No! Ne. Tak děláš si z mě prdel? Tak. Co to má za zbraň, mi dochází na... Hej, jemu prostě... já nevím, no, tak jako... Borderlands, no. Životní štýl. Turety by měly být všechny down, no. Dejme tomu. Teď mi to říkej. Tak ty tam vždycky nelítneš jak tyhle totální master. Nejsem totální master. Master Chief, tyhle. Kroms Canyon. Let's go. Tak koukám, to je taky, tyjo, městečko ve vzduchu, tyjo. Holy shit. To až tamhle vzadu? Tak půjdeme doprava jako první. Sežrem pro Erla nějaký žrádlo. Víš, co se tu nedá? No jezdit autem, to vidím. Headshot. No. Dáme zase nějaké bullshity. No, teď si můžeš doplnit aspoň náboje. Já se volkou, já volkou, co je...